Dobrý den, přátelé, zdraví vás opět Lexon s Larou a budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili, tady u toho tábora. Máme najít jeho tornu a minule jsme tady zahlídli nějaký vlky. Chci poděkovat Vajtovi, díky Vajte za info, ukazoval mi i časovou značku, kde jsem v předchozích dílech našel tu mapu pro, nebo mapu pokladů pro předchozí část mapy. To jsem si nějak neuvědomoval během hraní, protože je to pro mě novinka. Takže když nalezneme tu mapu pokladů, tak se nám odkryjí na mapce právě ty nenalezené další věci, které třeba potřebujeme a tak dále. Takže díky za to, za tu info. A další věc je, že když použijeme tohleto Kvéčko, ten instinkt přežití, nebo jak se to jmenuje, tak v podstatě než se pohnu, nemusím držet ani tu klávesu. Jo, tak nám to ukazuje i stopy. Aha. Takže tady šla nějaká šelma. To nebude zajíc. Takže nám to ukazuje, koukám i stopy. A prostě než se pohneme, tak nemusím nic držet. Můžu se rozlížet a vidím ty zvýrazněné věci kolem sebe. Tam je nějaká vrána a tak dále. Zajímavý. Takže jo, takže pokročíme. Tamhle zrovna vidíme něco, co nejde sejmout. To se asi pak zapálí. Chci tam teďko. To poznám asi až později. Jo, a my můžeme zůstat v tom pohledu i, abychom tam ten hlouček vran sejmuli. Pěkný. OK. Budou zkušenostní body. Tak, tamhle běží, no běží, něco tam dělá králík. A my se máme dostat tamhle. Toho králíka nechám, pak bych se k němu stejně nedostal. Hele, a co ty stopy? To se dá nějak jako vyhnout pak těm zvířatům? Nebo uvidíme pak na dálku, kde jsou ta zvířata skryta? Jo, oni jsou vidět i normálně. Aha. A tady z ničeho nic odletěl. Dobrá. Tamhle něco, tamhle nic, tamhle chci. Tamhle je slepice. Slepice taky zabijeme. Slepice taky zabijeme. Jestli tak by nám je sežral vlk, nebo co to tady pak bude. Jenom za 10, jo. Tak, OK, OK. Tady už to vypadá nějak podezřele. Jakože bych si měl dávat asi většího majzla. Co jsou tady ty lana? Takový nepřirozeně mi přijdou bílí. Že by zapalování. Jo, já bych potřeboval tu torč někde. Jo, tak to bylo tam na začátku, já už asi vím. A nebo tamhle u toho. Já jsem se ještě přenastavoval trošku klávesy, takže s tím budu malinko zápasit. Pod vodopádem nic, asi ne. Máme nahoře ještě něco svítí. Co je tohleto? Já jsem si nezapálil tu torč, OK. Kam koukáš? Na ten tábor asi. Jako fakt přivázaný na laně. Ohnivá lampa. No dobrá. A co tohleto?
počkej, čím jsem si přepnul? Napadlo ještě, jestli přesto nemůžu nějak prostřelit číp. Aby se zapálil, nebo tak něco. Asi ne, co? To bylo červený. Jo, a možná co takhle. Jsem udělal já. Že bys to jako rozkejval na tamtu stranu. Ne? Jo, to dělám já svojí hlavou. Dobře. Počítám, že by to mělo jít rozkývat, ale čím? Střílet do toho nebudu. A tamhle vyskočím. Ne. Dobře, už vím, že ne. Tak kdepak se nám to sejvlo? Úplně na začátek? Oh. No jo. Tak zapalíme si pochodeň, protože je to potřeba někde dál, tamhle to teda nevím, jestli to mám jít zapalovat. No minimálně to tam zapálím. Jsem před tím skokem se měl jít sejvnout na tábor, že? Tady si myslím, že to budu muset nějakou mechanikou rozkývat. A netuším ještě jak. Co tady máme ještě za ovládání teda, když už jsme u toho nastavení hry? Klávesnice a myš, chůze... Ne, počkej, ovladač, jo, tohle. Ale tohle nechci. Přeřazení tlačítek, to chci. Skok, kotoul... Útok zblízka, můžeme zkusit nějaký to F-ko ještě. A nebo do toho budu střílet, což teda jako nevím, no. Tak ne. Hoří nám to. Kašlu na to. OK, tady jsme měli někde něco na zapalování. Říkám výzvu, za dokončení získáš zkušenostní do vody. Zapálený soch, jo? Takže 10 soch. Výzva aktualizována, doufám, že to není nějak na čas. Jo, mám plno šípů, dobře, protože jsme... nelovili. A já jsem chtěl 200 pade, že jo, těch součástek jsme minule říkali na nějaký upgrade. Tohle jsou ty, co se zapalujou, odstřelujou, zase. Čím jsem si to přepnul? Pojď, zkušenostní bode.
Ty vrány tam na nás čekají, kdyby jenom vrány. A jedna teda zdrhla, no, dobrá. Když už jsem měl nataženo, že... Jsem ustřel ucho. A tamhle vzoru. A druhou vzoru. Další vrány. Co tady bylo za kamenem? Jo, taky vrány. Ještě, že to nejsou kachry, co? Hele, když se mu tamhle tu, tak prej ne. Tamhle tu spadne. Stůhne. Dobře, takže jako bez zkušenostních bodů, jinu dobrá. Hele, my se tady přesejvujeme, ať máme alespoň teda něco. Doufám, že se to teda sejvlo, že takhle funguje, že stačí zalíst k tomu ohništi. Tamhle vidím něco asi. Je to zase také jevací. Jo, tak budu se rozkývat tamhle k tomu. Rozkývat. Slepice, to byl hrnec. Tam jsou nějaký kosti a něco tam bliklo a já to viděl. Jo. A co ty vlci, ty tam tenkrát jakože mě vidějí a že ke mně poběží, tam je něco hodně svíticího. Jedna z 15, tak to bude veliká mapa. To abych se možná soustředil i na ten příběh, že? Tady asi nevyskočím, předpokládám. Tam jsem ale jako nechtěl, chápeš tu, Laro? On mi tam nepustí na tu střížku? Tajný sochy, ne? Něco? Nějaký tajný žoky? Taky ne. Co tohleto? Taky nic. Dobře. Chápu. Jak to nesvítí, tak mě to nezajímá. Chci tu bejt? Asi časem jo, teď zatím ne. Ale bych potřeboval spíš tady dolů, pode mě, tam něco ještě bylo, já o tom vím. Ale zase když už jsem tady, že jo, tak zase slejzat, pak to celý obíhat. ...251, můžeme upgradeovat tady u nás. Ne, to musíme v tom táboře asi. Tohle muselo patřit americkému vojákovi. Byla to celá armáda nebo jen průzkumný oddíl? Prozkoumej předmět a najdi tajné informace. Do these marks represent friends lost
Znamenají tyhle zářezy počet ztracených přátel nebo zabitých nepřátel? Tak či onak pít musel. A nebo je to tajné runové písmo? Tak jo, takže máme teda prozkoumáno. Co tam je napsaný? Něco. Mar, taky něco. Asi březen. Stříbrná láhev, jo. A prostě tři věci tu budou někde. Takže tamhle předpokládám skočit. Ne, tady máme ještě. Jajajajajaj. Tady. After a fortnight, I was at last granted an audience with Her Majesty, Himiko of Yamatai. I must confess, she is unlike any woman I have ever encountered. Beautiful, yet inscrutable. Calculating even. Ok, já to asi budu přeskakovat. Tak si to můžeme dočíst později ze záznamu, že? Jepak, já jsem archeoložka. Může v těch nádobách i něco být, když to rozdupu? Nebo to taky nerozdupu a nezjistím? Samý žiletkový dráty. Tam jsem taky ještě nebyl, že? Asi úplně. To jde. To byla nějaká slepice určitě, že jo? Určitě to nebylo nic zlýho. Jo, tady bych potřeboval teďko zapálenou torč. Hej, hej, hej. Začíná padat na hlavu. No, kde já si tady zapálím? Tamhle je nahoře zapalovadlo, tamhle je dole. Tamhle je dole. A tadyhle se dá nahoru. Tady něco máme. Odemykáme výzvu pytlačení, budeme sbírat vejce. No jo, jedno z 15, a tam bude minimálně 4, ono to nemí počítat. Dobře. Vůbec proč já na tu střechu šplhám? Protože to jde, že? Aha, skoro. Jo, hele. Není to tady zbytečný.
jestli já sem pak ještě vylezu. No, to uvidíš. Kde jsou ty moje vrány? Oni se mi despawnuli? No, ale to mě teda naštvali, nebo jsem střílel někam jinam? Tady jsem střílel, ne? Jo, my můžeme tady přes ten barák normálně. Tak kde to bylo, ten žok? Tady. Může mě stáhnout voda? Já půjdu tamhle. No, tady bych to asi nedal. Jo, zase houpačka, no jo. Nám na to půjde evidentně skočit, ale... Chci to! A tam máme nějakou hádanku. Ještě jsem nepostřehl tu mechaniku. Co by to bylo? Uhodilo. Jo, a tam asi chci, ne? Himiko se na nás zlobí. Chci torč? Asi ne. Já se bojím. Hudba sílí. Nad námi něco je, ale jak se tam dostaneme? To zatím netušíme. Tady to vypadá jako skála, po který by krásně šlo líst, že jo? No a nejde. Wow, lupačka, jo. Tu jednu lokalitu nahoře jsem vynechal, vím o tom. Ale tam, když tak půjdeme až potom. Zase nějaký jaguláři stopy, no jasný. A je slyším, nejsem hluchej. Stejně se leknu, já to vím.
Storny píská vysílačka. Sluníčka mají tam. Se půjde dát dostat asi pak ještě teda jinudy, jestli to chápu dobře. No, budu si myslet, že ano. Zase, čím si svičnu tu zbraň? Takže s lukem ne, jo? Jasně, připravit si mačkátka. Ale... A zase pistolka, no tak ale... Půjdeme na pistolky, no. Počkej, jak tam jako zmizel. Zaběh do skály? I just want the pack. That's all. Prostě naskriptovaný, OK. Až se tady budeme hrabat v tomhle tom, tak na nás zaútočí. Got it. Okay. Got to get this back to Roth. Že tady není někde něco skrytýho, co bych měl vidět, ale spamu jako život a nevidím. A tady asi předtím teda jakože zaběh. Ať mačkám. Mačkám, ale blbě, jo. Dobře, a já jsem to čekal. A jsem to zmáčknul, ne? Co je? Tak teď mám držet zase pro změnu. Já nevím, držím, mačkám a nereaguje. Dobrá.
já, dělal jsem všechno, co předtím. Takže někdy jo, někdy ne, nebo jsem to dělal blbě, nevím. Tohle se mě teda jako moc nelíbí, tohle chování té hry. Tlačí nás do něčeho, co jako třeba vůbec nechci. A dobře, takže vlka máme z krku. Asi jedinýho, nevím. O to čekej, že byl jedinej. Tak já tak trochu jako čekám. Aha, no. A už mi to možná přestane tu pistoli vnucovat, ne? Alespoň. Zpět do tábora a my pak můžeme prozkoumat teda tamto a tamhle. Ještě nedalo by se tam nějak dostat. Tady to vypadá jako pěkně, když se rozeběhneme a skočíme. Jo, špagát, už to vidím. Ale tamhle se dostanu jak? Tam se musím teda dostat ze spoda. A ono tam nějak ale nešlo, ne? A ze zhora asi ne. No a ještě se podívám tady na tohleto rozkilinkávání, protože... Jo, to je někdo opatroníš. Já se tam nedostanu odsud. Počkej, a co tady? Tak prej taky ne. A nějaký ručkování nebylo by. Dobře, chápu. Lara taky. Tak tu střížku. Tam na té střeše se taky něco zalesklo. Jasně, keška. Tam se musí dát nějak dostat. Něco chybí. Takže bych musel tamhle nahoru, a to je taky blbost. Že bych pak měl nějakou možnost nastřelovat hákem prostě pro vás a pak tam nějak slaňovat nebo ručkovat. Tam ještě ze zhora tam pak hupsnout, ale to je zase dost vysoký, ne? No OK, takže pro tentokrát se tam nedostanu, jelikož netuším zatím jak. Dáme na tu střechu, jsem si myslel to rozklinklat tamhle přes tu lucernu, což taky nešlo. Já se pak asi budu muset hupsnout až odsud, takže všechno asi ze zhora. No, vrátíme se do toho tábora. Vyupgradeneme si věci. Tam to skoro vypadalo, jak když tam chci. A zase je vrána v čudu. Ne, tady je. Já byl jenom slep.
tyhle špagáty, tohle podle mě nějak má jít nahodit. Tohle třeba. Třeba pak může pomoct, ne? Třeba co? Že by udělal kozu, zamečel a tak. Young lady like you learn to do a thing like that. Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Well, that should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Send out that SOS. And I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. After all, you're a Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. You just don't know it yet. Well, let's hope I'm a fast learner then. Just be careful, Laura. Jste mi psali, tak tohle je prý restart té série Tomb Raider. Jo, haleme se. Takže stačilo si počkat a už vidíme, kam všude vyšplháme. Že to je restart celé série u Tomb Raideru a Olaře, tady Lara v podstatě začíná, takže proto je taková ještě, že nic moc neumí. No a tamhle se teda dá dostat, já jsem si myslel, že se tam dá dostat odsud. Ale jo, tady jsem nebyl, v téhle chodbičce. Tak se ještě pojáme nejprve sem. Jsem slyšel nějaký běhání a chrochtání. A také je to dupání. Já se zpěl dolů, co tam je? Udělej pár kroků a uvidíš, neuděláš, nejde. Že tady odsud pravděpodobně pak bude sprint z téhle mapy někam dál. Nebo ne? Nebo jo? Ale zase jdi s tím. To tak rupaly ty slepice. Takže tam se ještě teďko nedostanu, respektive ne odsud.
pojďme vyzkoušet stěnu. Stěnu lezectví. Tady už jsem byl. A tamhle všude ještě chci. A tady ty dveře, nenaučím se třeba ty dveře ještě nějakým cepírem rozbíjet. Přijde mi tady takový moc to, jakože hopsání sem a tam. A přitom zatím jako zbytečný. Zkusit teda touhle stěnou, když už na to máme výbavu. Ještě je do boku. Ečkem se přechytit, OK. Jo, tady už jsme... Taky byly hrobky, hrobka, hledej skryté poklady. Poblíž je tajná hrobka. A je pat to, že o ní vím, když je tajná, že jo? Že nás na to hra upozorní, že by tyhle značky... Že tajná hrobka here and here. Šipky nás ukazují na tajný hrobky, to zase tak tajný nejsou, když jsou všude. No dobrá. Jsi měli nějaký důvod ty tajný hrobky ukázat všem kolem jdoucím. Minimálně počestným, pocestným. Já jsem chtěl vyupgradeovat ještě, že jo? To je jedno. Stejně mi to furt vnucuje tu pistolku. No zase. Nebo jako když mám torčku, tak vždycky pistolka, jakože do jedné ruky. Že by takhle to fungovalo. Možný to je. A tady jsem se chtěl ještě, jo, jediná možná cesta. Dvě možné cesty. Který bude nějaký skript na nějakou interakci. Běžíš. Však se neboj. Jsem ti v patách. Hrobka nedůstojných. Nové tábořiště. Tak se tady upgradeneme. All those tracks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along. It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting. But why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? What are they looking for? Takže tajemství, ostrovo předený velkým tajemstvím. My jsme to chtěli hodit kam? Či. My jsme to chtěli hodit tuhý kořínek, ne, my jsme to chtěli, jo počkej, zkušenostní bod, ten jsme nechtěli a pak tu zbraně nezapomenout, že jo. A co tady máme, získej více materiál s ohledávání mrtvých zvířat a krabic s jídlem, to by se taky mohlo hodit, získávání součástek, těžko říct, já nevím, jak budu moc upgradeovat ty jiné zbraně, sběratel kosti, při prohledávání mrtvých zvířat najdeš více součástek, zvířata ze sou... Oni žerou tady matičky a tak. No dobrá. Tohle máme. Hledání součástek, to už máme taky. Úroveň 2.
Počkej, tohle, jo, to nemůžu ještě. Zvyšuje tvé schopnosti úroveň 2 zocelená. Horolezecká obratnost. Jo, tamhle to je, za nákup 4 dalších dovedností si odemkneš úroveň 2 zocelená, jo. Takže budeme muset tady nasázet minimálně ještě 2 body, aby se nám odemklo tohle. No a nebo v tom lovci máme co? Všechno zamčeno, kromě tohohle. Kapacita munice, efektivní využití batohu a kapesti umožňuje nést víc munice. Takže bych mohl teoreticky mít víc šípů, ale zatím si teda nestěžuju. Tak to já bych spíš než tu víc munice hodil do více materiál ohledávání mrtvých zvířat a krabic s jídlem. Asi jo. Při prohledávání mrtvol, zvířat a beden s jídlem získáš zkušenosti. A tak to znamená zase rychlejší další body. No tak jo. Stejně pravděpodobně to dopadne tak, že si budeme moci upgradeovat všechno. Tak a teďko se chci ještě podívat na vybavení. Vybavení s lukem. Luk vylepšit. Vystužení tohle vylepšit nejde, to je jedna z jednoho. Pistolka by šla 0 z 5, když mě to nebude nutit, tak se jí zatím vyhnu. A vylepšíme si ten luk. 301 materiálu. Zesílená ramena, to můžu. Jo, tohle už mám, ovinutá tětiva. Dokončeno. Takže můžu tohle, zesílená ramena luku umožní větší propnutí zbraně a šípy, tak působí větší zranění. Sice když už se trefím, tak to dávám na jednu ránu, ale já to tam dám. Nevím, jestli ten luk se pak časem třeba nějak vyupgradeuje ještě na něco jiného, že by mi tam přibyly nějaké další možnosti, anebo najdu ve hře lepší luk, netuším. Případně příště hol ty body budu rvát do té pistolky, no. Takže lařiny zápisky. No, pro tento díl to bude, přátelé, všechno. Tady máme něco odkrytého, spoustu nás toho ještě čeká, velká mapa, OK. A zatím mě to pořád baví, trošku mě teda dneska zmátl ten boj s tím vlkem, protože jsem si jistý, že jsem mačkal to, co po mně hra chtěla. Mám to teda přebindováno na myš, na tlačítka myši, takže jestli tam je problém, ale neměl by být, takže u něčeho jiného nebylo zatím do teďka u jiných her. Takže uvidíme, jak to budeme postupovat dál a jak to bude fungovat, jak se hra bude chovat. Dobře, takže pro dnešek všechno a příště budeme pokračovat. Přátelé, mějte se pěkně a příště naschranou.